na nuly. Já vím, jedem, jo. Jeď. 150 pravá 2. 50 levá 2. 200. Levá 3 pro brzdy do pravý 5. Váže 6. Váže levá 2. Pravý, jo, tohle je pravá 3, brzda levá 4. Dlouhá. Váže pravá 3. Váže levá 4. Levá 4, do pravý 2. Do pravý 2, do levý 3. 60, pravá 3, 4 open. Pravá 3, 4 open. Váže levá 2, 150, pravá 3. Pravá 3, 100. Horizont zleva do pravý 3 obrubník. Pravá 3 obrubník. 100. Retard zprava, bacha, retard. 50 levá 2 utáhne 3. 200. Pravá 2 horizont středem. Pravá 2 horizont středem, váže pravá 2, bahno dlouhá. Bahno dlouhá. Váže levá 2, váže pravá 2. Levá 3 dlouhá utáhne 4. Píč. Jsi v pohodě? Jo, v pohodě. Ty vole. Pojď se jdem na to. Dělej. Dej tam kvalt. Hlavně jí mávat. Když tak mu uhneš, no. To by měla být pravá 4 open, ale radši pomalu, jo? Jo, to je ona. 50, pravá 1 přes horizont, 300 drž. Levá. Sem táhne. Neslyším tě, Pívo. Že se vypnul ten, ne? Nevypnul. Tak tě slyším, je to v pohodě, jedem. Jedem, jo? 300. Tady to bude levá 1 drž asi. To bude 300. Nebo levá 1 utáhne 2. To je pravá 2. 150. Levá 2 utáhne 3. Jo, vesnice. Levá 2 utáhne 3. 150. Pravá 2.
50 levá 1 do pravý 2 dlouhá dlouhá. Horizont dlouhá dlouhá. Horizont středem. Drž. Konec vesnice 200. Levá 1 50. Levá 2 300. Levá 2 300. Levá 1 50. Levá 2 300. To bude retard. ...250 pravá 2, horizont středem, do levý 2 dlouhá, 50 pravá 2 kope, 50 pravá 2 kope, váže levá 1, do pravý 2, do pravý 2 150, levá 1 přes horizont, 200 pravá 2, 200, vesnice a bude brzda pravá 5 můstek. Pravá 5 můstek. Levá 4 300. Levá 5 za gumu. Levá 5 za gumu, jo? ...150... Pravá 1 utáhne 4. Pravá 1 utáhne 4. Váže levá 2. Váže levá 3 drž. A bacha. Konec vesnice 150, brzda horizont. Horizont vpravo, váže levá 4. Jo. 250. Levá 1 dlouhá, 250 levá 1, levá 1 dlouhá, 250 levá 1, 150 horizont, váže pravá 4, horizont váže pravá 4, 50, levá 2 dlouhá, Tlašek. Jo, 300 levá 2 dlouhá, drž. 200 pravá 1. Ve vesnici horizont středem, váže pravá 1 ze široka do pravý 4. Horizont středem, váže pravá 1 ze široka do pravý 4. 80. Levá 1 utáhne 2. Levá 1 dlouhá, utáhne 2. 50, pravá 4 drž, pravá 4 drž. Levá 3 ven. Levá 3, do levý 3 open. Tohle je prostě 4. Levá 3 ven, do levý 3 open, 50, pravá 3 drž, váže levá 2. Pravá 3 drž, váže levá 2. 80, levá 1, pro brzdy ústí, váže pravá 3. 300, horizont středem, konec vesnice, váže levá 4. Horizont středem a váže levá 4. 100. Horizont 300. 100, horizont 300, pravá 3, vesnice. Pravá 3 u vesnice. 50 a bude pravá 6 úzká. Jo, pravá 3, 50. A pravá 6 úzká a váže na ní levá 5. A váže pravá 6. Horizont zprava. 200, konec vesnice, levá 5, jo? 200, levá 5. 200 a cíl. 200 a cíl. Takže Tlašek zabloudil a nevím. Hlavně, že seš
Masakr. Že jsme to zmákli.